Připra... Můžu začít? Vítejte u 15. podcastu. Jakoby podcastu. Začneme ho dneska trošku jinak. Chtěl jsem se zeptat kluků, jestli můžou doporučit nějaký svůj guilty pleasure film. Jirka říkal, že ho něco napadlo. Co si jako představuješ pod filmem? Guilty pleasure je, kdy je to taková píčovina. Ten film ve výsledku, ale ty se jako užíváš kvůli tomu, že je to píčovina. Tak bych to asi popsal. Takový něco, co... Jako ten domek. Čím by ses úplně nechtěl prezentovat. Jako ten domek. Jako domek třeba. Ale nebo mám začít? Nebo chci začít? No, asi začni ty, kámo. Protože já vůbec netuším. Kdy ty jsi říkal, že to... Jsi věděl? Ne, mě právě zajímalo to guilty pleasure, protože se to hodně používá. Guilty pleasure? Já to chápu toho jídla, chápu toho jídla. To je, ano, to je ve výsledku ono. Jakože guilty pleasure je třeba KFCčko. Víš, že je to píčovina, ale je to dobrý, víš? Jako třeba pro mě guilty pleasure je dva filmy s Nicolas Cagem dokonce. Jak jsme už Drive Angry. A je to fakt Nicolas Cage nebo? Je to Nicolas Cage. Je to Nicolas Cage. Drive Angry a Ghost Rider. Drive Angry. Jo. To ani neznám. Drive Angry, jak on se vrátí z toho, on se vrátí z pekla. A koukali jsme na to jednou, jo. A pro nás to je ten Fitchner. Pamatáš si to? S tou blondětou, teďko je ženatá, vole, nebo vdaná za Johnnyho Deppa, že, jak se s ním hádala, Amber Heard. Jo, Amber Heard. A je to prostě hrozná píčovina. Ale je to strašně dobrý, prostě jako, jak moc velká píčovina to je. Tak to mám hodně velkou blbost a to je bláznivá olympiáda. Ty jsi mu počkej na CDčko? No, počkej, bo ty. To je hodně. To neznáš? Tak to je no, podle mě to asi... To je Johnny Knoxville, ne? Já nevím, jak se... Z Jackass. No. Tak to nevím. Ne? To je skvělý. Ty vole, to je... Tak to možná definuje, vole, guilty pleasure možná, ty vole. Jako asi ano. Screamový je guilty pleasure. Screamový je guilty pleasure, víš co? Jo, tak to je jako... Už to chápu. Víš, jako takovýhle, jako to. Ale třeba i jako ve výsledku... Jako no třeba Argmageddon, víš co? Bude guilty pleasure pro někoho, víš, jakože oni i mizerové třeba pro někoho budou guilty pleasure. Ne, tak proto... Tak to se prakticky ale nedá to, no. Jako nedá, ale jakože Interstellar není guilty pleasure, víš co? To ale pro někoho je to za pičovina. Ne? Že jsem to neviděl. Pro nějakého je to prostě pičovina. Co ty máš nějakou něco to? Nějakou pičovinu, kterou si chceš jako pustit do pozadí, víš, ale zároveň vidíš ti to... Takový ten film, který u něj můžeš být na Instagramu, ale zároveň prostě... Tak to má prakticky každý, který jako fakt znám. Víš, já nevím, třeba Dannyho parťáci jednička. Víš to, když už Dannyho parťáci jednička je to. A to bych neřekl jako guilty pleasure. Je, jako ve výsledku. Tak jako, kámo, to jak říkal Rick and Morty, jako 80% toho filmu je, jak se dává dohromady takovou, víš co. No, jasně no. A jako v poslední minutě se objeví vlastně, oni to vlastně dělali celou dobu, ale ještě předtím, než se takovou dala hromady, jak to dělali. Teďka jsem začal koukat na dvojku. A já nevím, jestli si to pamatuješ, jestli to vůbec nepamatuju tu dvojku. Vím, že mě to asi mě víc bavilo, že je to jako ve Vegas, než jako že to. A v té dvojce, že jo, jak tam jsou v tom Amsterdamu. Yes. Tak oni před tou první krádeží nějakého toho papíru se scházejí s nějakým tím týpkem v Amsterdamu, který mi jako dohazuje ten typ. A baví se s ním. Ale vůbec ta konverzace jako nedává smysl a jim to jako dává smysl. Jo, já vím, co myslíš. Jo, to ale je tam Matt Damon a ten na ně kouká a vůbec nechá. A já jsem přesně celou dobu u toho tak jako seděl. A ty jako myslíš, že to je, že jako tomu jde rozumět, nebo vyloženě je to fakt jako vymyšlený, že si jako rozumějí? Víš, jak to myslím? Chápu, no. Myslím si, ty vole, to jsi mi docela naskočil, ty vole. To nevím. Jakože dává mi to smysl úplně z jiného smyslu, z jiného perspektivy, sorry. Protože ten týpek je Stephen Fry a to je britský komik. Nehrál Sherlocku Holmesovi, ne? Nehrál Sherlocku Holmesovi bratra toho? Bratra Roberta Deniera? V druhém díle?
To je ten samý podle mě. A právě, že byl v Monty Python a takhle, a oni tam přesně nedávali smysl nikdy, že jo, Monty Python. Tak to, ale, tak to bude asi tak myšlený. Ale jinak jako asi ne, to nevím. Tak to bude asi myšlený, tak no. To je pak přece Damon něco řekne a oni úplně, co jsem řekl, no, urazil si jeho 7letou vnučku a řekl si, že je kurva nebo to. A frér tam řekl nějakou básničku, nějaký dva prostě. Když slunce začne svítit a takový, ty vole, a proto nerozuměl jsem tomu vůbec. To je dobrá otázka, ty vole. Netuším, jestli to bylo ještě nějak nebo to. Nevím, ale to slyším to. Dennyho parťáci, často si pouštíme ten do bucket list. Ale to bych jako nezměl, to je takový dost jako, nevím, dost zamýšlecí než to. A tím, že už to jako znám, tak mi to jako nevadí, to jenom poslouchá. Trestnou lavici. Yes. Jo, no. Jo, jasně, jakože ve výsledku každý film od Sandlera je Guilty Pleasure. No, dá se říct, že jo, no. Jako, až teda na Uncut Gems asi úplně, ten je taky takový. Ale to není jako Sandlerův, jakože Happy Gilmore produkovaný, takhle myslím. A ještě, jakože, ty vole, jak on má jít, ne, taky je to takový bláznivý, točí komedie, má nastoupit do vězení a podstoupí nějaký. Get Hard s Kevinem Hartem. To je hrozná sračka. Počkej, jaká jsem ho nedokoukal, já jsem se na to snažil pořád třikrát. Jo. Wow. On ho právě, on ho připravuje na to vězení, že jo? Fala. To je taková pičovina. A nebo podle mě, a nebo ještě něco podobný s tím, co se tím, ten Schneider, nebo jak se jmenuje, tak s tím je taky něco podobného z vězení, nebo že mají. No to je ono, no, to já myslím. Tak jo, to je dobrý, to je dobrý, to myslím. Jak on má to karate, jak tam všichni. No, zapravo, to je super. Jak on dělá z těch mejdel to ty nunčaky, že jo? Jo, tak ty musíš něco jiného. Protože to je přesně taková píčovina, že to dobrý, víš co? No, to myslím já, to myslím já. Tak to je něco jiného. A Get Hard je slušná hodně. Get Hard mě fakt jako nebavilo, fakt jsem to zkoušel, tyhle. Will Ferrell, jo. Will Ferrell a Kevin Hart. Fakt se mi to nelíbilo. Prostě. A Will Ferrell má prostě strašně peněz a oni na něj hodí něco a má si jít sednout. A Kevin ho jako učí, jak to. Aha, no víš, tak to zase určitě nemyslím. Kvůli tý manželce toho Willa Ferrella, jak to hraje. Že je dobrá, že jo, tak kvůli tomu se pamatuju úplně. Ta je fakt jako mega dobrá, ty vole. To jsem si vyhledával potom. Dobrý, dáme pivko a pak se zeptám ještě na jeden druh filmu, který Dominik bude vědět, vole, nejvíc. Co máme? Ještě představit, to máme ať. Jo, Kutna, Kutnohorská zlatá 12. 4-9, ty jo. Mají stříbrnou 11 a bronzovou 10. A jsem vzal zlatou. Za to rovnou. Je to ležák, ule. Takže tak, ty vole. Zdravej. Tak cheers. Zadeč, palec. To je Radegastový takový, to mi chutná. Máte jako Radegast jako 10 a podle toho... Ne, úplně, jako Radegast není úplně 10, ale mám rád tu hořkost. Mám rád, když tam bublinky, když jsou tam. Bublinky. Když to má tu pěnu, což jako má, jsem se sám divil. Pěna je teda jako hodně solidní teda. Když jsem to lil, tak jako sám jsem... Učově je to taky fajn. To moc dobrý, já bych jako šel možná i okolo 7. Ty já jsem zapomněl, kolik jsem dával to. To si dával 4-8 tomu poslednímu. No. Ale Bertoldovi si dával... Ty vod, to je odpad. Teda Litovilovi si dával 7. Jo? A tohle je Kutná Hora, jo? Co to bude? Kutnohorská. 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 Tak to bude těsně pod Litovilem. Takže... A to bude... 69. 69? Já to bude... Já bych... Já bych... Já bych... Já dám tomu taky 69, vole, jak si... Jako... Sejdeme se. No a Dome, vole, řekni nám nejlepší, když u tebe to možná bude spíš top 3. Zase už je narážený ruský park. Ne? Nejlepší. A jako to já chápu, to jsou taky... Mě to taky baví, ale jakože... Neměl jsem kdyby, abych na to koukal 15x, víš co, prostě. Zrovna u ruskýho parku. A tak oni to dávají v televizi, prostě, no. Tak za to, co to je, ta trojka, nebo co? Záleží, co myslíš. Jurský park jsou 3 a Jurský světy jsou 2. No tak Jurský park, no, myslím, že to je třetí. Nebo to bylo jednička? Jednička představuje park, dvojka je, že tam nějaký lidi jedou lovit ty dinosaury, jakože kvůli penězů. To bez nepovatuju. Jo. To je tam Vincent Dorfiel? Kingpin? Ne, to je Jurský svět. To je Jurský svět. To je Jurský svět. Jak má Luxy, že jo?
No. A je zlej, tak... Tak je v Jurském, no, tak to bude Jurský svět. Jurský svět, tak on tam chce ty... No, ale to je v jedničce, to je Jurský svět. To je jednička, dvojku se nepamatuju tím bárem vůbec. Dvojku, to jsme se bavili minule, že to je, když, že ten ostrov na tom ostrově je sopka, která má vybouchnout a vymítit všechny ty dinosaury a oni jak to zachraňují. Já jsem to určitě viděl, ale nepamatuju to vůbec. A ano, je tam taky CRISPR. Jo, jsem se ptal určitě. Dáš mi prosím jeden gabi? Gabi? Tak už si je nekusím. Děkuji. A tak si je hodně. Děkuji. To je styl filmu. Pohádky. Pohádky. Já nemám výběr, ty píčo. Já mám, jako já vím. Jaký vím jako pohádky, vím, že jaký mám rád. A ty koukáš na ty, že jo? Jako, to... Tak je první, co mě napadá, je Frozen. Hmm, já si říkal. A nebo mimo ní. Ani jedno jsem neviděl. Mě Frozen úplně nebralo, no. Ale mimo ní jsem viděl, vole, jako... Jako a mě na to baví ty mimo ní, ani ne to, ale prostě ty, jako, ta postava, prostě, jo. Když už tak, kámo, nemo, vole. Nemo, jo, to jsem koukal nedávno, no. O tom jsem byl i v kně. Jak hledá se do hry, jsem teďka koukal. Já jsem to neviděl, to robí? Není to špatný, jako, je to víc pohledu Dory, no. Yes. To se, jako, ale je to stejný povedlo, prostě, no. Nebo jako stejný, jako stejná kvalita. Ne? Jo, jo. Příběh nemá, jsem ti říkal, že jo? Příběh nemá. Jako co to znamená? To jsme se bavili už. Vím, že buď tomu nebo to, víš? No, netuším. Oni mají většinou ty disneyácký a pixarácký filmy, jedno z toho, vole, oni mají, každý má něco. Ale většinou to má jaké jako na duševní zdraví, vole, nějaký, jako je to takový, jak se tomu říká, šablona, stereotyp, template, toho. Metafora pro duševní zdraví. A v tomhle demovi je to zrovna, jak mě mu zabijou děti, že jo, na začátku. Hmm. Tak vlastně oni mu, ta teorie toho je, že mu zabijou všechny, i manželku, a on je z toho úplně v píči. Takže prostě si představuje, že ten Nemo ještě je živej. A jediný vlastně, s kým on má zdravý nějaký vztah, je Dory, která má za první schizofrenii a za druhý má Alzheimer, že jo, nebo něco, že zapomíná. Takže ona vlastně jediná, která si neuvědomí, hele, Nemo je mrtvej. Tenhle člověk je jenom v píči. A prostě hledá něco, co není, víš co. No takhle. Jak zkazit ten pohádky. A to máš jako, že ty jsi říkal, myslím toho, že Medvídka Pů? Ne, Medvídka Pů jsem říkal, že to byl nějaký obrázek, že se to rozebrali po postavách, že každá postava Medvídka Pů je na jiných drogách. To taky, ale taky to zobrazuje každou tu, že jo. Prasátko je deprese, vole. Tygr je ADHD, vole, hyperaktivní a píča, že jo. Medvídek Pů je... Obžerství? Něco takovýho. Obezita. Ano, něco takový, jako závislost, no, addiction, myslím, že to jo, znamená. No to... Víš, a svědčí smysl to. Ten, a právě ten kluk, Robin? No. Tak ten to má a vlastně... A co osel? Osel je, osel deprese. To byla krutá deprese. Osel je schizofrenie možná. Ten slyší hlasy nebo něco. Paranoia. Něco takovýho, nějaká ta... A ten Robin, ne, Robin má schizofrenii. Že on se to vlastně představuje, že? Takže takhle je to jako vždycky za to. Scooby-Doo byl taky, vole, prostě z Hulič, že jo? Narcis, typka, vole, jakože Prime Ball a Virátorka, vole. Všechno to má jako různý metafory na to, vole. Medvědí bratři, vole. To není špatný. No nejlepší. Proto říkám, to je můj typ. Jo, ty vole, to si pamatuju, to si vykněš. Je ta písnička z toho dobrá. Jsme s Martinou tady, tvoje, naposledy jsem na ty koukal třeba s půl rokem. Já to jsem taky viděl. A mě ta písnička... Phil Collins, ty vole, nazdar, uděláme, jde překonat, vole, Lvího krále, Phil Collins, vole. Hold my fucking beer, ty vole. Kámo, to je úplně luxusní. Miluji, lidi bratry. Miluji. A pak toho. A pak, jak jel v Disney, Goofy, jak měl toho syna, pamatujete z toho? Tu animovanou, jak jeli na ten... Ty si to určitě víš, my jsme na to určitě koukali. Raymond se jmenoval, myslím. Byl to Disney film, jak Goofy jel se svým synem a ten syn se nějak utrhli se, vole, nějak spadli do potoka nebo něco. A ten syn to musel se s ním spojit na zpátek. A na konci snad byl i na koncertu, víš co, rapoval tam a takhle. Pamatuješ si to, ty vole? Ne, vůbec. Už mě ne. Já co si ještě jsem si vzpomněl na pohádku, kámo, Charlie, všichni pejskové do nebe, vole. Tak to 1989 pohádka, ty vole. Tak a to jsem měl na kazetě. Animovaný?
No, a ty vole, na to jsem koukal hodně, jako když jsem byl malej. A ještě jsem koukal na Maxi Psafíka, ty vole, to jsem jel jako zblázen, ty vole. To jsem jel jak blázen. To jsem ve čtyřech nebo v pěti jsem měl si pustit kámo video, já jsem si prostě pustil Maxi Psafíka, vole. To jsem měl přesně Medvídka půl. Jsem koukal na co je Andy, taky do píče. Ty vole, co je Andy, taky hodně dobrý. Teda to mě hodně minulo, že my jsme to moc neměli, ty jo. To byly Spice Pionky, HBO, stačí přidat vodu. A pak se to jmenuje, že to doteď nechápu, vole, jméno, to už tenkrát, když to běželo, jak, vole, H2O, stačí přidat vodu, co je to za píčovinu, H2O je voda. Hlavně, ty vole, ta show celá nedávala smysl, ty vole. Když se dotkneš vody, tak se změníš na morskou panu. A jsme tam zase. Ale zpátky, ty vole. Přišel když se spotíš, tak co, vole, když se napiješ, tak co, vole, když budeš víc zmrzný, tak co, víš co, jako. To bylo úplně další, v každém dílu to bylo. Začátek, tam spadne ta kapka vody víc na tu kůži. A ty tam je ten závěr, tak se koukne, ona na ní, jenom běž. A běžela v tom moře víc, no. Byla v tom moře a teď se přeměnila na tu mořskou panu. Prostě oni, když se dotkli vody, tak se přeměnili do nějakých 15 vteřin na mořskou panu. Co přišerky, kde se no? No to jsem, kámo, jo, to se mi nechytl. Vodemala doma. Na to, koukal jsem na, teda hrál jsem to na PlayStationu, vole, příšerky se, no. Tak to jsi zase v jiný bublině. Byla skvělá hra. A co pohádka ta Most do země Terabity? To jsem viděl, tak to taky jednou, to už si nepamatuji. To je depresivní, tak jak piče. To na konci chcípne, že jo? A viděl jsi to, počkej, kde to je? A dovolená mě ne, to, jenom první díl a ty další mi přijdu. Co jsem viděl? Jo, Jamie Foxx. Co? Soul, ne. Duše. To je nový, že jo? 2020. Ne. A jako v té první jako animovaná pohádka, kdy je Černoch jako hlavní postava. A mám pocit, že to má být něco jako s hudbou a právě Jamie Foxx nebo nový. Tohle se veš. Ty fona. To je špatně. Jsem nekorektní. Politicky. No ty jo. To je dobrou. Ty vole. No. Kolik máme ještě podcastů, než budu? Ty příště nebudeš, nemůžeš. Ne, já příště nemůžu, já, pak nemůže von. No. A pak jedeš. Podle mě, protože čtvrtýho říkal on a ty si říkal 8. že jedeš. Fakt to. Je to vůbec podcast. No teoreticky můžeme, já nevím jak ty seš, ale já můžu v pátek příští týden. Jo, tak to taky. Moje máma narozeniny, takže nemůžu. Pícha. To pochopí. Jakoby já nevím. Tak já nevím, jak dlouho tam záleží, já nevím, nebo tam budeš prostě jako do večera. No tak jak asi jo, no. Já nevím, tak to je tak jo. Aspoň do 10 tam asi budu, no. Tak to nic, no. Takže, tak to nic. Takže jako musíte se naučit ty kart triky, vole. Ani hovno. No, tak to bychom měli vyzkoušet nějak, jak to aspoň to. To bychom možná mohli zkusit třeba, až to dotočíme. Až to budeme zkoušet. No každopádně. Téma OnlyFans, kámo. Slyšeli jste to? Jako je to pravda, jako jo. To, co jsem ti posílal, že jako zrušili tu. Tak to ale skončí. Mně se líbilo to, no, ten, ta fotka toho zrušíme OnlyFans, a jak tam byl ten zaměřovač na tu vlastní nohu, že jo? Jo, aha. Takže vlastně no. A to je jako jejich rozhodnutí, jako jo. No jasně. Tak to skončí, že jo. Kvůli čemu jinému to jako je? No, tak jako někdo tam něco dělá, že jo, ale jako většina lidí prostě posílá to, no. Jako bude tam moc být nahota jako nějaký fotky, já ale. Já jsem nad tím přemýšlel, jako pornografie není nahota, že jo. No nahota tam bude moc být, no, ale jako. Tak to je ale stejný, tak to je jako si myslím. Jako když se bude nějaká prostě, tak je to. No to ne, to ne. Tam je to napsané, já jsem, zrovna dneska jsem četl přímo jako specificky, co se tam nesmí. A právě něco takového se tam nesmí, že prostě jenom. Felicio. Jo, prostě tak to no, asi jako, kozy, to nebude no. Zase takový velký rozdíl. Já myslím, že to je jako úplně jako zakávané. Tak to nebylo podle mě zase takový. Já jsem na to viděl právě jak vtip na to někdo udělal tweet, že Spotify začne přestane shareovat hudbu. Jako je to podobný. Já bych chtěl ty vole založit se OnlyFans. Kdyby byla nějaká holka, která má OnlyFans, začal bych s ní chodit, tak dělám OnlyFans. Podle mě by to vydělal taký prachy piče. Ne jako kvůli mě, vole, ale jakože prostě když... Tak já myslím, že znáš dostal, nějaký adeptky na to. Jako ano, ale bys prostě dostával, vole, jako kilo za měsíc. Ale tam je přesně to, ale že teďka to říkal ten...
Jamie, já se teď nepamatuju ty čísla, ale plácnu, že prostě třeba na každou jednu holku, která prostě dělá 100 000 dolarů měsíčně, tak je třeba dalších 1000, který mají třeba 100 dolarů. No jasně, no. Jo, tak to, chápu, no. Tam prostě šlo o to, že jsi měl na začátku nějaký velký following. A pak jsi to prostě zpromoval jako na to OnlyFans, tak zkonvertoval. A to byla právě nějaká herečka z toho, že jo, z Game of Thrones, že přesně nějak reklamovala, jak tam uvidíš Bůh ví co a tohle, a pak si tam nevím, pak tam pak byla doma oblečena. A já mám pocit, že jí to blokli nebo něco, že jako to dali jako kamovou reklamu. Zombieland by mohl být taky ta guilty pleasure. Ty vole, ale to je, ne, to není guilty pleasure. To je promakaný jako kráva. Zrovna. Zombieland 1 a 2 je promakaný jako král. Celý běh, my nic neřekneme a on se hypuje a myslí si, že třeba s tím souhlasíme. Jako je to popkulturně nabitý. Ne, já to mám rád. Je to celebrita má nabitý, je to skvěle zahraný. Ty pravidla jsou udělaný úžasně, ten edit je úplně nádherný. Celkově ta story. Ty pravidla. To boření té čtvrtý scény je tam naprosto geniální. Zombieland není guilty pleasure. Já bych to chtěl třeba na týden jako zkusit, jak, víš, jako bejt v tom světě. Ale jako... Proč ne? Nevím. Jako... Nebral by mě to teda. Já bych... Co bys tam jako dělal? Mně se líbí, jak právě můžeš chodit jako... Já prostě můžeš chodit, přesně můžeš chodit jako všude, víš? Jako že to... Jak Vila Legenda prostě jako chodil. Jako na týden, okay. No, jak Vila Legenda chodil, ty byla prostě prohlížel všechny ty různý byty. By mě jako bavilo. Já si myslím, že bych byl tak hrozně posraný, vole, vejít do dalšího pokoje, že jako by mě to bavilo tak 2 minuty. No dokud by se ti nestalo, dokud by si přežil tu první interakci, že by si odevřel a tam by byly ty zombíci, tak pak by si byl asi takovej to, no. Podle toho, v jakém Zombielandu by jsme, jako zombící by jsme byli. Jestli v Zombielandu, tak ne. Jestli v Legenda, tak ne. No, jestli v 28 dní poté, tak ne. Ale jestli v jakýmkoliv skoro jiným zombí, tak jo. Protože tam jsou pomalí a tohle. V Zombielandu nebyly zas tak to... Tam byly i ninja, kámo. Byly no, ale to byly ve dvojce. Ninja tam bylo. To ve dvojce až. A byl tam CT něco. Tý 200 něco. Jo, byla ve dvojce udělali ten level up zombíků, yes. To bylo dobrý, jako no, ale v jednice byli jako tak jako, no tak oni běhali normálně, no, jako nevím, no. Kdyby si měl fakt jako přístup k arzenálu, první co bych udělal, bych šel do Kolbeky, do Praka, armory, ty vole, tam. Myslím, že byl první, ty tam bych se tam. Tam bych nešel kam, bych nešel ke zdroji velkýmu zbraní, sorry. A ty vole, jak bys chtěl to? No, tak jako když nebudeš mít žádnou zbraň, tak tě akorát odkrovne taky... i normální člověk, že jo? No právě, takže bys se nejdřív zablokoval tady, vole. No počkej, a chcípnul bys. Co bys dělali, co bys dělal, vole, kdyby to? Pojďme, potřebuješ nejdřív obranu. Asi bych... Vlastně. Určitě, ale potřebuješ podle mě možná spíš lidi. Aspoň třeba nějaký jako třeba ale to musíš... vás bych nevolal, že jo, ale... Tak se by mě zajímalo, koho by si zavolal. Vás bych zavolal právě. Tě sežral, ty vole, ani nevíš. Vás bych nikdy zavolal. Ale jinak bych si spíš pořídil něco, co můžu fakt jako lehce strčit skrz to tam, víš, to nějakou kovovou píčovinu. Klidně si myslím, ale to je zase na blízko hrozně. Ano, ale to chceš, že jo. Z začátku, jako, protože já nechci jít jako do zbrojárny, vole, nějaký prak, tohle. Hned tak začnou zombíci, tam bude právě tolik lidí, že zastřelí hned, že jo. A ještě v tu chvilku, když se půjdeš teprve jako zásobit, tak nebudeš rady na to zastřelit nějakého člověka. Pak bych, vole, zastřelil člověka radši než toho zombíka, podle mě, víš co. Když kolik dní má nevyřezený účty, vole, s tebou? Který jednou nasedeš a vole, tak teď se to neřeší, vole, pum. Takže vás nezavolám. Takže... Ale já bych se tomu asi taky vyhnul, na tomu místu jako... Ty Prah, jak se to ne? Prah, no. No, tam jako bych se taky úplně, to bych se vyhnul. Asi si, že by se skončil, nebo by se neměl bránit. Je prostě nádherný přemýšlet nad tím, že bychom šli do Anděla, víš co? A nikde nikdo. Ale všichni by tam byli. Tohle, jakože by tam nikdo nebyl, by bylo třeba po... Reálně si myslím, třeba po 5 letech klidně. To nebude. Jakože bys pak měl... Bylo rychlejší. No, jako já myslím, že lidi by tam právě umístili, víš, že by tam jako fakt hodně žili. Zatím. Ale vždycky najdeš nějakého čuráka, který prostě buď vyjde, nebo se sem... Nebo ho to kousne a zaleze zpátky do toho krytu, že jo? A tím přesně to, že jo? Víš, jako... Vždycky se nevěděl, kdo takhle blbej. Nikdo nebude to, že ho to kouslo. Dobrý, tak já se obětuju a ty tady zůstanu, dokud se na to nebude se stejně schovat, co kdybych náhodou přežil. Tak jak dlouho by to trvalo, vole, než by... Já si myslím, že to, než by to bylo jako nějakým do půl roku. Do půl roku? Já si myslím, že jo. To já si myslím, že my jsme docela to, že my jsme... Ty,
Že byste docela podchytil, asi byste byl to i. Jako, kdyby se to šířilo fakt jenom tím, že se lidi nechají nakazit tím, že se kousnou. Že se nechají kousnout. No, vzhledem k tomu, že vole, covid je velký problém k zastavení. Tak... Ale tady by šlo o to, že by se museli ty lidi zabít, víš co? A kdyby se to zabilo, kdyby, prostě, kdyby musíš ty lidi zabít. Po nějaký chvilce bychom prostě přišli na to, že ty lidi musí zabít. Tak jak rychle by to prostě jako vymítila armáda, vole? Já si myslím, že by to jako dal docela dobře, víš co? Jasně, že by se to asi vymítilo reálně třeba až za 20 let, protože vždycky by byl nějaký debil přesně, který schová nějaký vymítilo, tak bys to musel fakt jako uzavřít, že? Což zase nikdo neměl. Ne, tak ale poslal bys, vole, jako do ulic prostě lidi, vole, se samopalema. Jasně, že by zemřelo spoustu civilistů. Ano. Škoda. Ale prostě jako myslím si, že byste zabilo dřív než to. Než to. Jakože by to nešlo do toho, že bychom úplně víc to vybřeli. Kdyby by byl fakt virus, vole, kdy teďko ty se změníš na zombíka, vole, a jediný, jako můžeš nakazit, je, že ho kousneš. A to je o tom, že přesně nemůžeš ani na hajzl, nemůžeš nic, že? Jak už je? No nemůžeš. Nebo tak jako můžeš, ale může přijít a kousnout tě na hajzl. Víš, jako, no to může, ale jakože nemůže tě nakazit tím, vole, že se to roznáší vzduchem. Chápeš? Takže když toho člověka zabije, nebo když toho zombíka zabiješ, nazdar, virus je pryč, vole. Tak si myslím, že bychom je dokázali jako zabít. Natolik, aby nás nevyvražili všechny, vole. Nebo aby jsme prostě nebyli v tom pointu, kdy tady budeme, vole, každý večer se bát, jestli na nás nepřijde. Si myslím, že ty to vždycky vidíš hrozně jednoduše. Ono určitý věci vidí hrozně jednoduše a hrozně některý už je strašně složitě. Tak tady by šlo o to, jestli bychom dokázali morálně přijmout. Já si myslím, že právě jo, hned tak by byli zombíci a viděli bychom, vole, jo, byla to moje máma, ale začala mě kousat, vole. Teď se zavřela celá republika kvůli tomu, aby ti náhodou neumřela babička. To jo, ale kdyby tady chodili, vole, takhle lidi, jak je to trošku jiný, než když se řekne, vole, musíš nosit roušku, protože jak nebudeš koronavirus. Kámo, to mi neříkejte, že je to stejně jako koronavirus. Neříkám, že to je stejný. Ale ty pravidla by byly jiné. Jenom zpochybnuju to, co říkáš ty, že by to bylo jako vlastně reálně jednoduchý. Jenom ne vlastně... jednoduchý, ale že bychom nevymřeli. Nebo že bychom nebyli prostě v tom pointu, že tady z 10 milionů je, vole, nevím, 500 000 lidí, víš co. Já si myslím, že tak by to ale dopadlo asi, no. Já si myslím, že by tady bylo třeba 6 milionů lidí. Tady v Praze by se udělal první jeden, vole, nějaký virus toho, že by byl zombík. Kousne, vole, jednoho dalšího tohleto. Nakazí, vole, 2000 lidí. Celá Praha jde do hajzlu. Postupem času, prostě jsou tam nějaký civilisti, kteří jsou zavření takhle doma tohleto. Zjistíme, vole, že zombíci. Bojedou tam, vole, helikoptéry, natočí to všechno, vidějí, jak ty zombíci fungují tohleto. Nežijeme, vole, v zombí filmu, takže víme, co zombíci jsou, vole, řekneme si, to jsou možná zombíci. A neříkám, že by bylo lehký, jako z jakýkoliv strany, ať už vládní, vole, osobní, cokoliv říct, pojďme to zbombardovat. Ale myslím si, že by si všichni uvědomili, že by bylo lepší to zbombardovat. Mě fascinuje, že zrovna ty si myslíš, že lidi by jednali logicky. Že? V tomhle, v takhle velkém strachu, který už máme z názoru, to je, jak kdyby tam byli najednou vlkodlaci. Myslíte si, že kdyby jako vlkodlaci, vole, kdybych já, ty se zmínil na vlkodlaka, kousnul směr a najednou v helikoptéře, vole, tady proletěl někdo, jako když tam bude práv píči a viděl vlkodlaky, tak si řekne, do píči, tak tam musíme zachránit ty vlkodlaky, ne. O covidu věděli a nechali z toho města odejít 5 milionů lidí. 5 milionů, ale jaký v tom je rozdíl? Protože covid nevypadáš, covid vypadáš, já necítím. Máš nechutná mi, vole, křen jako předtím. COVID, víš, jako to je něco jiného. Určitě by to nefungovalo, kdyby se bombardoval celou Prahu. No, ale jako mohli tam přijít s těma samopalama. Koukni se na Afghánistán, ty vole, tam se bojovalo proti týpkům samopalama, ty vole, a stejně tam přežili a teď to tam vypadá, jak to tam vypadá, ty vole. Ale tam nebyli kvůli něj, vole, to víme všichni. Tam byli kvůli, vole. Já jsem nechtěl. Tomu skurvenýho písku, aby udělali víc skleněných lahví. Všichni víme, že tam vole, Bush tam vole celou dobu odváží písek, vole. Potuná. Ne, vole, myslím si, že bychom zvládli
zombie apokalypsu, kdyby to nebylo tak, že je to virus, kdyby to fakt bylo jenom tím, že se nakazíš tím, že tě kousne zombík, tak bychom to zvládli líp, než se říká. Kdyby to bylo já myslím, že se shodneme na tom, že se neshodneme. Že by to bylo Vem si, že by se covid roznášel tím. Chtěl já vytáhnout. Covid by se roznášel čistě jenom tím, že se s někým vykousneš. A nebo že někoho kousneš, vole, že někomu vole, já nevím. Takhle dáš do vok, jenom kontaktem, fakt slim. Jako chápu, na čem to zakládáš. No já nechápu, na čem zakládáte vy spíš. To není reálný podklad covid. Já se bavím o zombících a o velkorlecích, vole, a vy říkáte covid, ty. Ne, já jsem řekl akorát jenom, že vzhledem k tomu, že covid je takovej a nebyl to schopný, není schopný to zastavit, tak podle mě zombíci se taky nebudou zastavit, vole. Jakože, vole, vy bombarduješ, uděláš díru do země, no. A jako nikdo... Jako já chápu, jak to myslíš, no, ale prostě... No, covid, to jsou zombíci, já bych, jako, sorry, ale asi... Mě fascinuje to, že jeho fascinuje to, že on tu jeho sci-fi, že my tu jeho sci-fi konverzaci dáváme do reálného světa, nebo já nevím. Jasný, že by to nebylo hned. Ale OK, tak ne Prahu, ale třeba pak Českou republiku, víš co? Jakože myslím, že bychom se nedostali. Já vím, že jo. Ale prostě nemyslím si, že... Teďko jsme v pointu, kdy... Vždycky se najde skupina, který bude brečet, ne, to nemůžeš udělat, protože co kdyby to bude. A nikdo tam nemá ano, taky kolem. Já to chápu, víš, ale věřím tomu, že bych to říkal třeba i já, prostě jako jo. V Severní Koreji, tam by to určitě zachytili hned, tam by to vymítili a bylo by to vše úplně jedno. Ale to vypadalo podobně, to všichni chodil stejně takhle, vole. No tak tam by se prostě nechali tak, jak jsou. Tam by se to nepoznal. Hele, sorry, jako prostě nemyslím si, že to. Nemyslím si to. Já myslím, že se shodneme na tom, že se neshodneme, prostě. A jako to podporuje vaši i teorii o tom covidu, ale kdyby kontrolují se na letištích, ale myslíte, že by se nekontrolovalo přísněji, kdyby jako věděli, že někdo se může zvednout a najednou být zombík, který ho zabije jenom to, že mu strčíte něco do hlavy, vole? Tyhle něco takového jako letiště by vůbec nefungovalo, ty vole. Vůbec by to nefungovalo. Ale třeba z Německa. Začalo by to v Praze? Myslíš, že v tu chvilku by se nezačalo jako kontrolovat v Německu přesně lidi? Kdyby zjistili, že byl nějaký outbreak nějakého ruského virusu, které... Vemte si, že by do novin teďko přišlo, máme tady něco jako ze filmu, nemrtví, vole, povstali, víš co? To není, vole, jako covid, vole, do píči. To byly jiný pravidla. A já tě chápu, nemrtví. Jako, myslím si, že to... Vemte si, že by tady chodili lidi, kámo. Který by prostě byli nemrtví. To je něco jiného než covid. Já chápu, jak to myslí. Stejně to si mě nasrat, Eurovo? Cože? Co? Co? Co jsi říkal? Stejně to si mě nasrat, Eurovo? Ne. Právě, že když se nesnažíme, o tolik nám to jde. No právě, vole. Píči. Ale prostě to, nevím, já se jako chápu, jak to myslíš, ale nemyslím si, že by to tak, že by to tak dělal. Ale by to tak růžový prostě nebylo, no. Já myslím, že je větší šance, že já se budu chodit dívat po bytech v prázdné republice, než že to vymítějí, zastaví to v jedné republice. Ale to jako obcházení těch bytů by bylo určitě zajímavá činnost. To jako jo. Co bys tam chtěl najít, vole? Já neříkám, že... Prostě... Ne, já si taky... Já bych chodil za potravou. No jasně, ale jakože já si taky vždycky říkám, co bych tam dal, ale co bys tam jako chtěl najít? Co je třeba něco, co si myslíš, že by bylo v tvým pokoji, kdyby jeho někdo prohodával? Co by se zastavil a řekl, to chci? No já určitě, první co mě napadlo, by bylo nějaká to čerstvě upečená to bábovka. Ty vole, bábovka, beri. Je čerstvě upečená, vole. Dva měsíce tady leží. Pořád doutná, vole. Já jsem si měl, u mě by byla sbírka plastu, vole. To by ty vole si naházel do tašky. True. To je hodně. Já myslím, že ten kyblík od korony. Jo, z KSCčka. Ty pičo, na to do toho naházej ten chlast a vnos to. Co je ten byl cool? Pytlíky trávy. No vole, tak už se nemáte skoro dělat prdel, ale už to tady zdicho, víte? Jako já první, co bych, tak bych si sehnal vysílačku. Dal bych jí to byl, bychom si mohli občas popovídat, protože mi by to nějak... Díbl nesmíš, on by řekl, že by ti nezavolal, ser na něj, ty vole. Já bych ti zavolal, jo, když si řekl, to bych právě nevolal. Já bych zavolal, protože kdyby je schopný vlastně na nějaký věc. Ty
a navíc, no. That fucking ass. Musel bych si dostat tričko. Já bych užil prdel lžičkou, ty vole. Tak já, jako byl bych hladový. Ramen z prdelí. Foes. Foes. Foie gras. Bajírka. A mě by museli fungovat nějak elektrárny, ty vole. No nebudou, nebudou. Musíš ty generátory, že jo, takový. To bylo v Zombieland, ne? Že nějak elektrika furt fungovala, že jo, protože ty vzdušní a vodní elektrárny. Já si myslím, že to tam nebylo takhle vysvětlené. On to říkal nějak, jakože jenom fakt jako vědou. Něco... Já vím, že to jako oni, víš, jakože to chtěli smáznout, ne? Říká, jo, je to strana, ty elektrárny furt jako fungují. Ale nějaký tyhle ty právě jako... No, jasně. Je to možný, ale tak teoreticky. Já si myslím, že bez toho, bez servisu by to asi většině nešlo, nějakou chvíli by to asi vydrželo, ale bez toho servisování by to neto. Ale zase je fakt... Rok, dva? To nemám vůbec, to nevím. Ale je fakt, že zase, že sice teď to nestačí, ale zase, když by fakt bylo o půlku méně lidí, nebo o tři čtvrtě méně lidí, tak je šance, že by to možná... Teď zase přirovnám covid, jo, ale že vlastně, že kdo se první nechal očkovat, že? Nebo kdo to měl jako nařízený, aby se nechal očkovat, že? Tak integrovaný záchranný systém a jako lidi obsluha nebo personál, že jako kritický infrastruktury právě těch elektráren a tak, aby to tam fungovalo. Že? To jsou ty vodní elektrárny, které protože... kam oni krejou, že jsou tam vodní pany. Já se zabiju. Je to tak, to možná bych změnil téma. Takže tak, takže to, že to není sranda. No ale to je jedno, tak změníme téma. Protože to... Něco máš? Jo, ale když jsme u těch nemocí, tak mě fascinuje, počkej, tam bylo... Nemoce, nemoce, lodě jsme řešili minule. Lodě? To je? Jo, lodě. Ty morský pany. Jo, zpátky u morských pan. Ne, že tohle, že vždycky říkáš, že když se objevovala Amerika, takže jako Evropani dotáhli nemoci, že jo, do Ameriky. Yes. Proč kurva v Evropě byly ty nemoci a v Americe jako nejsou? Víš, jak to myslím? No, protože v Evropě byly civilizovaný už. Jakože jich tam bylo tak... víc, nebo no, víš, jak to myslím? Jako to stopro, bylo jich tam určitě víc. Ale víš, jak to myslím? Chápu, no, ale jakože tak tam prostě vznikaly ty nemoci i tím, že oni medali prostitutky. Opice. No. Jako, oni vlastně, když přijeli, tak oni mrdali kozy, že jo? Američani. Tam to možná začalo třeba, že ten syfilis prostě přišel takhle. Ale jako oni mrdali kozy, protože nevím, jako ono taky, ale jak dlouho tam jeli? Několik měsíců? Jako já neříkám, že bych to udělal, víš co, ale jako možná bych to udělal taky po pár měsíci. Jako teďka mi to fakt přijde úplně jako nelogický. A říkám si, vole, když seš v té době, nikdo nic neví, vole. Nemáš žádný mobil, nevíš vůbec to, přesně, jsi vole, nemiješ se, 4 měsíce se nemiješ. Chceš si zamrdat, vole, koza tam stojí. Přijeme to úplně, jako nechápu, jak to tam, ale prostě těma tě to udělali, vole, že a pak tam přišli na ty ostrovy, dobývali je, vole, ty Antékové, Aztékové, myslím, že to přesně udělali tím. Jako ono všechno vlastně, ty Indiáni a takhle, že jo, ale Aztékové přesně měli ten ostrov, u něj dobývali několik let. A nakonec se zabrali tím, že měli syfilis, no. Že zemřeli na syfilis. Protože mrdali ty kozy, vole, a mrdali ty ovce a tohle. A nějak, vole, krev se dostala na ně, že jo, a oni nevěděli, co to je za vůbec za nemoc. Vy teďka právě říkal ten Rogan, jak se nosili ty paruky, a že jako snad, já nevím, jestli to je v angličtině, já jsem to nikdy neslyšel, ale jako, že když ti někdo řekne jako big wig, že máš jako hodně peněz nebo něco takového, že dřív jako čím větší si měl paruku, tím víc si měl jako peněz. Ale paruku nosili ty, kteří právě měli syfilis, že jo, a oni nevěděli, co to je. Ale těm lidem padaly vlasy, ale oni nevěděli, že mají prostě syfilis, vole, a že jim hnije, vole, kůže a taky píčoviny a tohle. A čím více byl bohatý, tak tím větší si dělal tu, že jo, paruku, ale bylo to proto, že si měl syfilis. A ještě teďka to nosí, vole, britský, víš, ještě teďka to nosí, vole, v Británii, určitě v těch parlamentu a tohle. A je to založený na tom, že lidi měli syfilis. Já jsem nevěděl. Ale Vick, říkali, že mafiáni říkali Vick, že jo, vždycky. Jakože co? Vick, to byl něco jako, you know, Asen? To je prostě jako neví, co to bylo, Daný Brasko? Ty píčo, Doný Brasko. Já si nikdy nepamatuju. Kámo, tam bylo Doný...
Forget about it. Jo, jasně. What does forget about it mean? Forget about it. To je daný brasko, to je s Johnny Deppem a Al Pacinem. A to je, že on vlastně Johnny Depp je takovou kárem na kontentu. Ne, bavíme se o tom, tak já nevím, jačky. Klidně jako budem. A ten Vic je myšlený jako to forget. Vic je myšlený jako... Tam právě není úplně... Jako, že to někdy vždycky znamená něco jiného. Jako zbyt to všechno. Forget about it. I'm walking here. Prostě se s ním na tom neschodneme. Jo, tak to je pro... To je prosto v pořádku, hele. Chci se tam jak tomu jídlu, jo? Chodně něco. Jdeme do pizzu. Patří vole na pizzu Arenas? Aha. Mně to je úplně jedno. To jsi skválně, ne? Jo. To nemáš rád? Nemám rád Arenas. To že ne, nemáš. Jirka je rozjetej. Když máme třetí, tak ty vole, tak tady bude vole za okno. Arenas je fajn? Máš rád, když si dá někdo Arenas. Ananas. Je to pak lepší, jo? Dáváš lidem ananas? Ne. Jsem koukal jako na porno s Riley Reed, vole, bylo tam analyzed. To je skvělý. Jakože, ale celou dobu tam bylo, víš, jak to PNGčko, vole, prostě. To logo dole, vpravo dole, vole. Analyzed, vole. Bylo to dobrý, vole. Byla analyzed hodně, vole. Byla skoro, vole, diagnostikovaná. No, hezky. Tyhle to vůbec nevím, to vůbec nevím. Ty jsi úplně diagnostikovaná. Úplně, ano, úplně. Já jsem úplně. Úplně nahý. To bylo nový video? No to je teďka... Jo? Jo, to je teďka to. Nový. Co? Já jsem posílal toho Ferryho a to, já nevím, 10 vteřin nový video. A co to vůbec video. Je teda jako? Já vůbec nevím, to zase někdo vyhrabal nějakou něco. No, já, prostě, já si říkám, ty jak jako prostě občas ležíš v posteli s někým. A když on tam bude, ten měsíc bude mít, dajím 8 holku, bude tam v posteli, nebo bude to možná nějaká holka, kterou mu měl třeba ten měsíc třetí, víš co, po třetí. Je tam v posteli a už tohle říká, natočí si tohle pro kámoše a lidi to píče, že jo. Víš, jakože jako chápu, že to natočíš takovouhle píčovinu. Kdyby to bylo něco, jako co je víc promyšlenýho, tak si řeknu, ok, ale tohle je fakt něco, jako co bych natočil, víš, jako... Jdu se vychcát vykreténi, vole. Tak ty tam bude ten záchod, víš co. Jako taková píčovina, kterou fakt jako jenom pro pobavení o nějakých těch kamarádů. Já nevím, já. A on tady to skončil. Se jenom na to. Ten už jako... Politice už asi nějak. No, to už se mě pochybuji, že by něco tak, že by se vrátil. Asi to nebude zkoušet, ale jakože asi by mohl chovat s tím. Ne, podle mě ani hovno. Jako mají historie, ale ostatní. Podle mě ani hovno. Podle mě kolo. Tak co teda, tak nebo hoď, pizza nebo křídla. Ty nemáš na něco výšku? Já bych dal ta čikačka. Já se přizpůsobím, fakt se přizpůsobím, akorát se mrknu, jo. Jako, Ne, rozhodl to. Dobře. Jaký máš další kontent? Hoďme věcí. Hoď víčkem. Tady se drobný nevedl. Pozor. Jsi to málem vyrvil. Ne. Pane, pizza. A co z toho je pana? Co to Orel, takže chvíle. Já jsem to rozhodl, že to je předtím. V pořádku. Ta mince se točila podle mýho rozhodnutí. Tohle... Nemám content. Nemáš content? Jsi připravený teda trošku? Jako bereš to vážně? Mohl bys to začít jakoby trošku brát vážně? No, ale zubaře taky, ale. No je co, přijde se. Jirko, content, jo. Dobře. Hraju hru Ori and the Blind Forest, přátelé, jo. Je to plošinovka, skákačka. Ori? Jo, Ori.
jako jméno, jo. Jako... Jo, Ori, to je jméno toho... Chci jako slyšet svý jméno. Orion. Ori and the Blind Forest. Prostě Ori se jmenuje, tak se jmenuje ta hlavní postavička. Je to... Je to něco jako duch ochránce toho lesa. A je to prostě, že tam skáčeš, je to taková... Taková leštička, je to roztomený, animovaný a smutný. Fakt je to hodně smutný. Smutný je to. Jo, je to hodně smutný, protože on spadne ze stromu života, asi já nevím, vole. A ujme se ho tam taková lesní příšerka, Naru se jmenuje, a tak nějak ho vychovává, toho Oriho malého cimprlíka. No a on potom s tím Naru se něco stane. A je to jako fakt smutný. A on právě potom začíná to dobrodružství, kdy tam zachraňuje prostě ten lesík. Jirka zachraňuje. Takže ta... Jirko, je to na tvých bedrech. Potkává zlý duchy, i hodní lidi, hodní příšerky. Je tam pavouk, jmenuje se Gumo. To je pěkný hajzl, kámo, praví tak svině. Ale nakonec ten Ori mu pomůže. Vysvobodí ho z jeho problémů a jsou potom kamarádi. A to je tak strašně dostomilý. A nejlepší na tom je hudba. Tyjo, ta hudba je fakt skvělá. Fakt skvělá. Jirka tam jede, tyjo. A Ori umírá. Myslím, kapesní. A je to prostě skákačka, jsou tam hodně ty jako pucle. Je prostě tam řešíš něco, že prostě musíš skočit někam, tam něco třeba aktivovat a zase skočit někam dál, abys mohl prostě projít a tak. Jsou tam takový jako, bych řekl, lehčí boss fighty, máš tam prostě, že třeba vyjdeš někam do nějaký místnosti, nějaký části mapy a za tebou se zavře a potom tam bojuješ s nějakou obrovskou příšerou. Nějakým bossem. No, klasika. Přesně tak. Klasická bossa. A je to dojemný. Určitě jako... Kapesník u toho. Jo, pokud se u toho nerozbrečíš, tak prostě... Ty jsi necítě. No, tak jsi prostě... Jsi to nemyslel, ale klidně můžeš ty. Mám dva. Ne, mám dva, takže si vyberete jeden. Co? Jirko, Nanook. Ne, Nanook ne. Bez Drive, neříkal jsem to už? To si bylo mě neříkal. Neříkal. To je film. Je to film, jo. Je to film? Tak bez spoilerů, dobře. Je to film s Ryanem Goslingem. Je to... Hraje tam řidiče, což naznačuje docela ten název. Který prostě odváží... Zavoláte si ho, on vás odveze. Je mu jedno, co děláte, tak ale čeká tam prostě čeká tam minutu. Čeká tam minutu, řekneš mu, vole, máš tady bejt, čeká tam minutu. Když nepřijete do té minuty, tak se dát někdo vás odveze, zachrání vás ze všeho, ale většinou ho využívají právě zloději. A je to zvláštní postava, protože vlastně celou dobu skoro nic neřekne. Podle mě, jako jestli tam má třeba 15 vět, tak je to moc. To jo, no. A je to, myslím si, dost možná první film Ryana Goslinga, který ho trošku vystřelil do toho světa... Co? Nic, kudu? Do toho světa, jakože sex appealu. Byl v Notebooku, jasně, že jo? Ale od té doby jako nic moc. A pak přesně začal hrát, že jo? Crazy Stupid Love a byl v Blade Runnerovi a tohle. Ale mě zajímá jedna věc, jo, kterou jako nechápu do teďka, ale jako já jsem tady viděl jednou a potom po druhý jenom kousek, že jsem to, aby se na to koukala máma. A jakoby já nechápu, proč je to jako takhle jako velký film. Jakože... Protože to byl první jako... Proč je to tak oblíbený? Protože jako kouknul jsem se, líbilo se mi to, ale už prostě po druhý se na to v životě nepodíval. Je to strašně atmosférický. A Nicholas Winding Refn, ale nějaký švédský ten režisér, vole, on i režíroval toho Bronsona, jestli ti něco říká, s Tomem Hardym. Pamatáš se na to, jak dělal Bronson, nevíš?
Tak jako brutální prostě film. A teďko pak s ním ještě dělal Only God Forgives. No, to se jí s Goslingem taky. A to prostě je to takový určitý styl toho vyprávění, mi to hrozně bavilo. Že je to strašně atmosférický, je to fakt jenom o tom, jak oni to zahrajou, jak on to natočí a jaká muzika tam je. A ten soundtrack je úplně luxusní. Mě to hrozně bavilo. Mně se to strašně líbilo prostě. Ani ti nedokážu říct úplně proč, no. Ale jako ve výsledku já jsem si myslel, že to by se zrovna bude líbit, protože je to takový jako bezpříběhový, víš docela. Že nevíš, co se stane. Nejmoc, co by nás líbí, myslí. Tak to ty máš rád, vole, když jsou to jako filmy, které ukazují život a nemusí mít nutně nějaký, vole, úplně jako neskutečný, vole, boom na konci. No určitě, prostě určitě. Bude někdo mračí, víš co. To on tam neudělá, že jo? On vlastně je... No to neříkáme, kontentu se to neříká, co tam je. Ale toho Brosnana jsem určitě neviděl, to jsem určitě neviděl. To je fajn. Je to takový právě úplně, je to takový artistický možná, víš proto? Proto je to asi dobré. Jo, tak s tím souhlasím. Je to artistický hodně, no. Ale to, jak, jsou tam skvělý herci, prostě Kerry Mulligan, ale tam ještě ten, že jo? Oscar Isaac, jak... To hraje ve Star Wars, že jo, takhle ten, ten... Nevím, to bude... Latinsko-americký? Nevím, on není jako černý, černo, podle mě. Ne. On je jako... Nevím, Oscar Isaac, no. Ale hraje ve Star Wars, ale... A od té doby taky právě začal hrát hrozně moc věcech, že jo. Já myslím, že i Carey Mulligan začala hrát pak v... Ona byla ve Velkým Gatsbym, že jo. Ta No, jestli, no. Jo, pravda. Tak no. Po tý... To byla ta manželka Gatsbyho? No, jako... Gatsbyho, manželka. Krátký, no. Krátký vlasy. Ta, o kterou se snažil, jako jo. No, jestli. No. Tak to byla po drive, no. A to všechno potom, že jo. Já vím, na co jsme zapomněli. Jirka se připravoval už tenhle týden na podcast, že nám něco řekne. A nic. Cože? Prej, já jsem nahypovaný, pošlete mi stand-upy. Jo, ty píčo, kámo, na co jsem úplně zapomněl. Ale viděl jsem to, co jsi posílal ty. Už jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Mostly Stories. Jo. Hele... Už teď se mi to nejví. Kámo... Mostly Stories byly ještě, když byl hodně tlustý? Myslím si, že to je potom. OK. Ale nevím, jak bych to řekl, jo. Tak to půjču. Ale děláme Louisy Kipak. Některé věci se mi jako... Děláme, že se vždycky koukneš na jeden stand-up na další podcast. Ty vole, to... Každý měsíc. No, tak to se dá. Ty vole. Ale ty vole, já prostě... Některé věci tam byly fakt super, že jsem se i fakt zasmál jako... Jako fakt od srdíčka. Fakt jsem se zasmál. Žádný uchechnutí, nic. A to je právě ono, tam bylo prostě, buď jsem se zasmál jak si mě, anebo jsem si říkal, piči, kurva, jdi do hejzlu, vole. OK, ale tak to je přesně jako, že je super, že jsi zasmál, i když ho neznáš. Protože ten kontext toho, kdo on jako čím je... Víc, jako čím víc toho uvidíš, jo, ne, neznám ho vůbec. Viděl jsem ho poprvý. Jakože... Asi na to tak koukáš, že tak si myslíš, že budeme tě... Segura. Ale fakt jako... 100% toho, nebo 99,9% toho, co oni jako tam dělají, je prostě jako divadelný akt, že jo? No jasně. Takže jako přesně jako oni využívají i toho, co třeba oni, nevím, že to jako víš, ale že to, čemu nevěřej, tak prostě jako řeknou, že to tak není, že jo? Že tomu jako věřej. Takže pak přesně jako když neznáš ten kontext toho, tak nevíš třeba, jak moc je to vtipný, v tom, co on jako normálně zastává. Tak já jsem si říkal, že vždycky jsem jako něco nepochopil, jsem si říkal, no prostě... Amerika asi, no, já nevím. Je to pravda, že to si nepochopil. Že vy vždycky, no to ne, vy vždycky, že se bavíte o nějakým americkým něčemu, sportovci, komikovi, a já mám totální piču. Já si koukám do kamery a říkám si, ty píču, mám dělat, že tomu rozumím, ty vole, že to znám. Protože já se v tom nevyznám, jména mi dělají problém, a za druhý, já tu Ameriku jako... fakt jako neznám ty lidi tam, prostě neznám, že jo, jsem ani neviděl žádný díl byl podcastu toho Rogena, prostě jsem to neviděl, ale já to prostě neznám, vím, jako nějaký střípky byly, že si tam zahovil trávu ten, vole, Elon Musk, vole, a to je jako tak nějak všechno, no. Takže jako mě to, jako, takže podle mě jenom to pramení z toho, že když něco nepochopím, tak je to prostě jako nějaká událost, co se tam třeba stalo, nebo něco taky jako přímo v Americe, že jo, a když já to nesleduju přímo, jakože prostě mám, nevím, na Twitteru, nebo na Facebooku, nebo... Třeba George Floyd.
Někdy jinde, že když nemám vole, že to sleduju, tak o tom nevím, že jo. A nebo když je to až takhle velký, samozřejmě, no. Ale tak jestli se zasmál jako to, tak... Jo, když něco bylo fajn. Je to fajn. Něco bylo fajn. Ale já přiznám se teda, neviděl jsem to jako v celku. Neviděl jsem vlastně to v celku. Ani. No, ale já bych to dal normálně, že já jsem chtěl udělat ten segment, že bychom vždycky doporučili každej... Já jsem myslel, že jsem utíkal, ale to je tři filmy dávají víc smysl, že my jsme každý doporučili tři filmy a každý z nás by si musel vybrat z těch šesti filmů, že jo, a kouknout se na to do dalšího týdne. Víš, protože takový, jakože šest filmů, z toho si něco vybereš, vole, co se ti líbí, nějaký herec tam bude. Šest filmů je moc, kámo. Takže jsme klidně mohli dát nějaký jeden film, se shodneme. Tak to je, vole, že to musí být jako, že vidí, že jo, já bych třeba, jakože můžu říct, já, vole, Klubu rváčů. A na to už se klidně koukneme všichni. No jasně, ale třeba jste tady viděli, že jo. Když se o tom může bavit příště, že jo? Jo, takhle, víš, jako, takhle. Že bychom mohli vždycky začít. No tak to je dobrý, tak to se mi líbí, tak teď se mi to líbí. Že prostě jako nemusí to být vždycky to, jako... Je to prostě doporučení nějakých třech klasik, když to řekneš, nebo prostě něčeho, co na co koukáš, třeba i ty seriály nebo takhle. A prostě jako, že by se vždycky, nebo každý měsíc bychom přece mohli dělat, že vždycky se někdo musí kouknout na něco. Ale když každý doporučí tři, že jo, filmy, tak si můžeš vybrat, vole, ze šesti filmů aspoň. Když doporučí dva, tak ti to vždycky bude připadat, ty vole, lásky nejsi kouknout na jeden. No asi nemyslím, takhle... že bychom přišli na něco, co to, ale zase na jednu stranu, když se koukneme aspoň všichni na to stejný. Tak ale donu, za ty tři měsíce nebo za jedlo jste mě donutili, nebo takhle. Donutili, ty jsi sám. Donutili, tak jsem se koukal na stand-up, ty vole. Můj první, ty vole, co jsem viděl. Asi myslím, ale čím víc jich uvidíš, tím víc ti to přijde. Máš třeba radši jako takhle vrát, když to povídal, nebo když byly vtipy hned za sebou? Jsou prostě, jako, když povídal, to... asi. No, protože třeba Jimmy Carr, že jo, Anthony Jeselnik, to jsou prostě lidi, nebo Mark Norman, to jsou prostě lidi, kteří mají v té jedné minutě třeba šest joků, protože prostě jako jedou takový... Spíš ta povídačka možná bude jo? Taky, no. Mě taky baví jako víc to, ale třeba u Jeselnika mě to baví, protože to jsou jako fakt... Říkal jsem jako ten? Cože? Říkal jsem jako ten? Drive. Drive. A Dominik, ne? Já jsem ještě neříkal, no, protože já jsem chtěl ten tvůj stand-up. Jo, jasně. Šaku. No, to si myslím, že čím víc, nebo když třeba bude mít vždycky jednoho člověka, který... Sladím do hodnice. Že když budeš mít jednoho, nebo kdyby se skouknul třeba teďka na další, bylo tam, nepamatuješ si, bylo tam to s tou církevní školou, jak tam byl ten člověk, jak tam byl ten kluk s tím Tourettovým syndromem? Ty nejsem jistý, jestli to je v tom, nebo v tom starším. Ty vole. To možná v tom starším. A já jdu na ten fotbal. Jo. Čau. Na fotbal, jak slušný. Jo. Já chci klobásku. Pro Gentene takový asi dost, asi když moc neví, nevím. I když jako říkáš si... Dokumentuje tu situaci. Tak ty mi řekněte nějaký jiný podcast. Něco. Podcast? No, nebo stand-up? Ne, podcast. Tyba, já jsem právě nad tím přemýšlel, že jako že i o tom, jako když mají lidi poslouchat podcast, nebo to, že si myslím, že musíš třeba vydržet jako tři díly aspoň. No vidíš, jak se cítím, vole, vždycky, když doporučuju show, vole. Ale já jsem já musel koukat. Myslím, u Rogena si myslím, že je to jedno, protože z těch jeho skoro 2000 podcastů, prostě když si vezmeš, vole, najdeš to prostě nějakého herce, režiséra, nebo komika, nebo nějakou prostě osobnost, tak si tam najdeš a můžeš poslouchat tý, jako třeba si můžeš, když jsme minule koukali na toho Jamieho Foxa, tak si můžeš najít s Jamiem Foxem, ten je dobrý. A ten podle mě není ani zrovna tak dlouhý. Je tam Robert, víš co, je tam prostě jako... Já to ale k tomu potřebuji obraz. A teď na Spotify, ten normálně na Spotify zadarmo i s obrazem. Fakt? Jo. A už jsme ti to ale minule říkali. U Quentina Tarantina si to. Aha. A to je jediný podcast na Spotify, je který je obraz. Vole, tam je. Jo? To si myslím, že když chceš jako podcast, tak bude nejlepší, protože ostatní všechno to podle mě, co posloucháme s těma komikama, tak podle mě musíš fakt vydržet třeba tři díly, aspoň, aby si je trochu poznal, aby si věděl, čemu to si myslím já je to. Jo, ale jak bych chtěl jako Bad Friends, asi to, protože je to hodně satirický jako komunity třeba. Prostě fakt jako oni tam... Já jsem totiž koukal na to, mluvil si o tom minule, jak tam žerou ty pálivý Hot Ones. No, Hot Ones, no. To je interview, no. To je spíš taková tolku. No, to mě moc nebavilo. A to bylo s tím, minul si o tom, jak jsem... Mandy. No, to mě moc nebavilo. Teď nevím, co se divím. Taky, no. Takže tak. To jsem vydržel jako kousíček, no.
No, jako u Rogera to možná si... pak si potřeba vidět právě, jak to pálí, že jo? Tam čím díl to je, tím více to je, že je to pálí, prostě to a jsou pálí, to větší je. Nervy. A že oni fakt tam pak úplně kroutějí, ty vole, a spousta lidí je tam úplně propocená, ty vole, a má to nervy. Se možná koupí na Kaleda. Na, jo, toho, jo. Protože ten jako, nebo Berta. Ten je super vejkám. Kaled, ale víš co je, fakt jako... Já jsem Kaleda neviděl, Kaleda jsem tam neviděl. On Kaled jako moc nevydrží. Nebo Shaquille O'Neal, ten je tam taky úplně, ty vole, ten to taky ne to. Kevin tam je taky, nevím, jak máš rád Kevina, tak Kevin ten tam taky to. A on má dost taky jako promyšlený ty otázky, víš, že se neptá na taký píčoviny tradiční, ale kolikrát fakt jako vyhrabe něco, co tě úplně jako překvapí, i ty lidi jako překvapí, jak jsi to jako zjistil. Mm. To je to dobrý, no. Ale prostě to, když jsi jeden díl, tak určitě Rogena, no, myslím. Dobrá, asi jo, no. Petr fakt jako, tam je takových těch dílů, že prostě to, no. Si něco vybereš. A on vlastně přešel, že jo, oni mu zaplatili Spotify, mu zaplatili. On je to jenom na Spotify, no. Ale je tam i obraz, jako, normálně. A to víš, to já to neznám, věď, jako tyhle věci jako Spotify, jo, já to fakt neznám. Ale tak pořád, když si ho říkal si, že to má? No já, jako měl jsem to ještě, když jsem měl data v mobilu, tak jsem, že jo. A tak to podle mě si stáhneš na počítači, máš taky, ne? To musíš mít na počítači, jak YouTube, prostě. Jo, protože takhle, když to nemáš placený, třeba chci si poslechnout nějaký písničky na mobilu, tak je to tak, že prostě ty si vyhráš třeba nějaký album a musí to být jako náhodně, no, že jo, nemůžeš prostě specificky si pustit, chceš, vole, přesně tuhle písničku, ale nemůžeš. To je na piču. Takže tak. A já si myslím, že ten podcast, ten, jako ten ti těžko dají, to si určitě budeš moc vybrat, jakou chceš to. Tak jsem zkoušel. Akorát tam asi budeš mít nějakou občas reklamu, no. Takže to bude jak YouTube prostě, no. A víš, jestli tam lidi dávají to? Jestli tam lidi dávají jako mluvený slovo jako knihy? Jestli tam jsou i knihy? To ne. Jako něco tam určitě bude, no. Tak já jsem chtěl nějaký knihy, ale jako jsem anglický a ty jenom našel mi, že to ještě jako snad nejde pořádně. To bude spíš náhoda, vole, jako jestli tam někdo něco poustne, víš co. Jakože když to budeš vyhledávat, tak možná něco jo, ale to asi spíš nějaký jako, nevím jestli až moc mainstream nebo ne moc mainstream. Takže můžeš podcast i stand-up Rogena. Yes. A si myslím, že má stand-up taky? To je stand-up komik, no. Co tam, jak to, jak tam ty, jak řeší, že ve dvě ráno koukal na ten hashtag VeganCat? Já jsem si ale donedávno myslel, že on je spojený jako s nějakým MMAčkem. No, teď je? Jo! On je všechno právě, on je všechno. On komentuje UFCčko. Tak dobrý, vole. Dělá ty posthovory. Já jsem nedávno totiž na nějaký MMA koukal nebo něco, nějaký sestřih, nevím. Tak tam určitě. Viděl jsem tam právě to, říkám, ty vole, je to on nebo není, nebo to je jenom podobné. I love you, Joe Rogan. I love you, Joe Rogan. Nebo tam vyspovídává nějakého takového obrovského černocha a Farrar si u toho začne slíkat ty normálně jako trenky. To je Derek Lewis. To bude spíš. Trenky, co děláš? My ball is hot. My ball is hot. Ale úplně prostě ty vole obrovský a Farrar si tam začne slíkat tam jenom ty slipy, ty vole. Takhle, no tak to jo. Mike Bolton. To jsem myslel dobře teda. On jede hrozně moc. Stand-up, ty vole, podcasty, evidentně jako největší asi, co je vůbec. Asi jo, no, jako... Nevím. Tak to je hustý. Jako Joe Rogan a Call Me Daddy. Nebo Call Her Daddy. Vlastně už chcát, a pojďte to ukončit. No a tak já dám rychleji Ozark. To jsem ještě neříkal. Ty vole. Na Netflixu, ty vole. Ty vole. Blbý, Jirko. Je to špatný. Jak není to špatný? No, je to dobrý. Ale to taky něco, jakože je to možná to bude jak Breaking Bad, jestli to bude mít 5 sérií, bude to dobrý, že si to pustím znova. Ale zatím to není něco, co bych si jako chtěl pustit od první série. Já jsem si teďka pustil ten Afterlife. To jsem fakt rád, že jsem si úplně zapomněl, jak je to vtipný. Jo, ale tam fakt je přesně přímo uměrou, jak je to vtipný, tak je to smutný. Ozark se líbí hodně vám, ne? To teda hltá. Já jsem na to taky chvíli koukal, ale jak jsem viděl ten Breaking Bad, že a bylo to takový pomalejší, že jo, tak ten Ozark jsem to moc nepřekoust, teda, upřímně. Mě to bylo rost. Jako není jako Martin, není furt, jako hraje to skvěle, ale furt to není taková postava prostě velká, no. Není takový charakter prostě, jaký bys chtěl úplně následovat, bo, jakože. Zrovna dneska ráno jsem koukal na YouTube na sestřih, tak nějak první série, jenom kousíček,
Eisenberga. A potom jsem viděl, já nevím, třeba až ke konci něco, co on tam dělá. A tam právě tyhle jsem si hnedka jako prostě uvědomil, jak prostě ta změna, no, změna té postavy je úplně brutální. První série. A skvělý tyhle. To bylo, to je právě ono, proč je to tak skvělý, no, prostě, no. Ta první série, já si to pamatuju přesně jako ty vlasy, všechno, učitel, žlutá košile. A pak jenom spolu ten záběr na konci, vole, jak jde s tím perníkem, jak je plešatej a dej, vole, k tomu Tukovi. Jo. Je to vyhodit. Celý ho pověří. Jo. To je prostě ten, to je vole, ta křivka toho charakteru, to je prostě úplně úžasný. Přesně tak, s tím souhlasím. Takže ano, takže je to na Hero Hero, vole. Hero. Končíme? Končíme. Tak jako byčet? A jde na Hero Hero. Jakoby brácho. Hrdina. Jakoby.